Wow, a kde mi to zase jsme? Zdravíme vás, turistáci. Dnešní video vás společně s námi zavede do Krkonoš, a to konkrétně do města Vrchlabí. Ve Vrchlabí nacházíme zámek, u něj zámecký park a tam tento krásný pohyblivý betlém. Zámek je postaven v renesančním slohu a najdeme ho kousek od náměstí. Je samozřejmě přirozenou dominantou tohoto města. U něj najdeme krásný rozlehlý zámecký park a ten zámek je chráněn jako kulturní památka už od roku 1964. Na místě, kde dnes zámek stojí, bývala původně gotická vodní tvrz vrchlabských zemanů. Prosím vás, Zemanů s malým Z, ne Zemanů jako Zemanů, rozumíme si, ne? Dost bylo Zemana. Vrchlabské panství získal v roce 1533 korutanský důlní odborník a královský rada Krištof z Gendorfu. A Krištof ten zámek koupil od Jana Tetaura z Tetova, a to za 1750 kop českých grošů. Kolik to bylo v přepočtu na naše peníze, to opravdu nevím, ale takovouhle sumu si už dneska nikdo z nás nedovede ani představit. Budova zámku je třípatrová, a to se čtyřmi nárožními osmihranými věžemi. Stavba zámku byla dokončena pravděpodobně v roce 1546, a to ještě za života Krištofa z Gendorfu. Přesouváme se na náměstí, kde najdeme tento krásný kostel svatého Vavřince. Architekt Štefan Trágl postavil kostel v novogotickém slohu. Kostel nalezneme na náměstí Míru a je chráněn jako kulturní památka. V průčelí kostela stojí 60 metrů vysoká štíhlá jehlancovitá věž s nárožními věžičkami. Ve věži jsou zazděny cenné náhrobky a kamenické reliefní prvky z kostela starého. Cože ještě můžeme na náměstí Míru najít? Ano, správně, je to Krkonošské muzeum. Základem muzejních sbírek byla knihovna, založená v roce 1881. Samotné muzeum v této převážně německy mluvící části Krkonoš bylo založené v roce 1883, a to jako Riesengebirgsmuseum. Kolem těchto krásných domečků se dostaneme zpět do centra a tam uvidíme krásnou vrchlabskou radnici. Tak, to je ona, přátelé. Kousek od radnice pak najdeme hotel, který nese jméno Krištofa z Gendorfu. Teď už se nacházíme v Borovnici a tady můžeme najít tento krásný větrný mlýn. Ten byl postaven v letech 2018 až 2020, a to jako replika zaniklého mlýna německého typu. Podívejte se společně s námi ještě na několik záběrů krásného vrchlabského zámku.
Jak si všichni jistě dobře pamatujete, tak majitelem zdejšího panství byl Krištof z Gendorfu. No a na náměstí můžeme potkat dům, který nese jeho jméno. Tedy dům Krištofa z Gendorfu. Vrchabí je prostě plné krásné architektury a krásných domečků. Kostel svatého Vavřince. No a to už je pro dnešek všechno, milí turistáci. Děkujeme vám za sledování našeho dnešního videa. Už teď se těšíme na nějaké další video, u kterého se společně uvidíme. Mějte se moc hezky, dávejte nám lajky, dejte si odběr se zvonečkem, ať vám žádné nové video už nikdy neunikne. A ahoj!